si to nechceš přiložit do věru. Tak vážení přátelé, dovolte, abych vás uvítal dnes na prostorách knihovny Václava Havla. A vy samozřejmě víte, znáte program, který jste tady. Je tady menší taková věc. My samozřejmě jsme dnešní večer perfektně organizačně připraveni. Hovoříme česky, česky. Až všechno je připravené. To začíná. Čteme česky, čteme vietnamsky. Já zapomínám. A samozřejmě jde o to, že vítáme radostnou událost, tedy tuto knihu, která obsahuje eseje Václava Havla vietnamsky. Myslím, že je to první kniha ve vietnamštině od Václava Havla. To je báječná věc. My proto tady máme překladatele z týmu překladatelů, máme tady kolegu vietnamského novináře a ještě já chci říct, že pro mě je to osobně velký večer, protože řada kamarádů, já ty jména samozřejmě si nepamatuju po 20 letech, tak dlouho se známe, ještě déle než 20 let. A co se týče vietnamského samizdatu, tak tedy tato kniha esejů Václava Havla je podle mě vyvrcholením, pokračováním určité samizdatové tradice. A já jsem měl tu čest, že jako redaktor Revolveredy a Respektu jsem se především konzultacemi v hospodách účastnil na výrobě časopisu Zien Zan. No, takhle jsem to chtěl říct. Překládu to je form. Tak, přesně to jsem chtěl říct. A pokud na to bude čas a nálada, tak můžeme řadu historik o tom, jak tento časopis, který vycházel tehdy, hned po takzvané sametové revoluci v roce 89, Vietnamci tady různě dělali na kolejích a na kolenou a vlastně byli ovlivněni tou tradicí československé opozice. A já jsem chodil třeba na poštu, protože kolegové vlastně se trošku báli ty vietnamské tajné policie, který se tuším v překladu říkalo ryba pod vodou. A s kolegyní Bárou Veselou jsme ten časopis v desítkách, stovkách kusů rozesílili Vietnamcům po celém Československu. A tak dál, a tak dál. A tedy tenhle ten úvod teďka už zakončím. Předám slovo kolegovi, který nám řekne víc o té knize esejů Václava Havla. Vítám tady všechny, vítám Vaška Troja. Vítám tady dívky, které budou číst. Nebudu vyjmenovat všechna jména na každého, kdo bude chtít se dostane. Ten časopis je tady. Tak já nic moc jako připraveného nemám, takže vám jenom řeknu něco na způsob jako zajímavosti z toho, jak jsme překládali Václava Havla do vietnamštiny. Proč jsme to překládali, co jsme překládali a jak to vyšlo ve Vietnamu. Tak jako historicky myslím, že první překlad Havla do vietnamštiny, to je z roku 2006, jako na internet se objevil překlad, myslím, že ani nemůže být něco jiného než moc bezposlej. A to je od překladatele, který nakonec taky podílal to v rozhodující míře jako na toto vydání. A když jsme na to koukali, tak je to pěkný, ale není to on. Je to přeložené z vietnamštiny a z angličtiny a je tam mnoho jako přes druhý jazyk a už mnoho nepřesností tam bylo zavedeno a mnoho bylo vyjádřeno trošku jinak. Tak jsme mezi sebou jenom tak, my jako rozhodující věci jako rozhodujeme, jako když chodíme na pivo, tak jsme seděli a říkali, že asi bychom měli to nějak napravit. Prostě je to ostuda, že tady je tolik bývalých vietnamských studentů a tohle to prostě nezvládneme. Ale jsme se nepustili do toho. A ten důvod je hrozně jednoduchý, že jsme parta spíš techniků a ajťáků a všechny možné obory, ale ne literatura. A tak jsme furt doufali, že se objeví někdo, kdo to ujme. A tak vypili jsme hodně píp a nic se neobjevilo. tak jsme nakonec jako říkali, že když neuděláme, tak asi nikdo to neudělá.
tak jsme začali komunikovat s kanceláří prezidenta a chtěli jsme získat jako práva na překlad do vietnamštiny a získali jsme práva, ale pak šlo to strašně pomalu. Jako, jednak je to obtížné a druhý důvod je, že nebyli jsme pod tlakem. Tak pokud člověk není pod tlakem, jako není daný termín, tak prostě jde to pomalu. A pak jednou jsme říkali, že ještě tady s Vaškem, že nám jde špatně, jako strašně pomalu, chceme chystat k narození nám konatým 75. narození nám a jsme pak stejně nezvolili. K tomu výročí jsme dokonce ani jeden překlad hotový neměli. A pak bohužel mezi tím potom pan prezident zemřel a dostali jsme překvapeně požadavek jako z Vietnamu. Myslím, že nepoužijeme s překladem jednoho eseje do vietnamštiny, protože oni chtějí vydávat sami datově ve Vietnamu, tak jsme říkali, že to je výborný věc. Jako, lepší už nemůže být, takže prostě musíme jít do toho. A ten článek je o smyslu chápy 77. Ten ku podivu nebyl přeložen do žádného světového jazyka. Takže jsme na tom. A původně oni chtěli nachystat tu knihu k výročí. Myslím, že 49. den smrti, to jako to má to tradici, to jako u nás to je důležité výročí smrti, ale nám bylo jako jasné, že tohle to se nedá zvládnout jako za tak krátkou dobu. A nakonec jsme dali ten překlad dohromady. Poslali jsme tam a oni byli strašně nadšené, jakože že je to něco jiného, to je opravdu kvalitní a strašně nás jako pochválili, ale já jsme říkali stejně, to první výročí už je za náma, to dáme na rok, tak jsme jim nabídli, že všechny ty eseje, které měly nachystané, tak pomůžeme s kolektivou a přeložit znovu z češtiny. A trvalo nám strašně mnoho, celý rok. Nakonec jsme museli pod tlakem jako pracovat tak, abychom mohli k prvnímu výročí smrti Václava Havla měl ty překlady k dispozici a tady bohužel skoro nevidím, nebo možná jenom jednu kolegyni, tady strašně pomohli jako naše kolegyně jako z občanského sdružení, že oni prakticky hráli rozhodující roli v tom, že jsme ty překlady jako dotáhli. A teď jsme strašně těšili, jako že to vyjde a nevyšlo. Takže takhle to několik pokusů a furt nic. Jako, napsali nám, že možná za měsíc už jako bude, tak, ale oni tam, je to sami znatovali bez povolení a oni několikrát už byli připravený to vydat, ale dostane echo, že ty informace byly. Ale můžu, co to znamená ve Vietnamu dnes, že je něco samizdat? Tahle ta skupina připravuje se až tam pak, ale něco teď to řeknu k tomu, tak je tam skupina básníků. Které dohromady, myslím, že původně byly dva, teď jsou čtyři a oni se odnáčili jako skupina a v překládku, jako volný překládku, jako mluvím jako otevřecí hupu, jo, a mluvit na hlas. Tak oni dali dohromady a vydávali bez povolení úplně. Jsou docela jako pěkné dní, obvykle mají velice dobrý obsah i pěkný design a ten člověk, ten hlavní, to je ten jeden vlastník, tak to za to v roce, myslím, že 2010,
dostalo cenu Mezinárodní asociace vydavatelů. Jo, tak, tak jinak, co je v té knize, tak tam je pět esejů, tam je slovo o slovu, moc bezmocných, dopis Husákovi, politika a svědomí a o smyslu karty 77, k tomu ještě deklarace karty 77 původně a děti tady Vaškovi, Trojanovi jsme získali ještě předmluví k tomu vydání od pana Pitharta a Vaslava Bělohradského. A já jenom doplním, že Petr Pithart chtěl přijít a napsal dopis, že je strašně šťastný a hrdý, že ta kniha vyšla, nicméně, že dnes zrovna je na Islandu. Takže zdraví, Petr Pithart nemohl můžel dorazit. Tak jinak ta kniha vyšla v nakladu 1000 kusů, se nám podařilo propašovat sem 9 kusů, takže zatím je strašně málo lidí, které tady má tu knihu. Jo, tak nevím, jestli že jsem na něco nezapomněl, tak když tak se teď... No já jsem dneska nedokázal donést to, co jsem si myslel, že donesl, to je první svobodné vydání časopisu Revolverení, kde jsou básně vietnamského básníka, zase to jméno řekl špatně, Nguyen Chi Thin, který jsme tady chtěli číst. A bylo to v době, kdy teda v tom Revolverení jsme vydávali básně a texty, eseje, vzpomínky na Vietnam, které vycházely souborně pod názvem Vietnamský gulag, protože část toho tvořily memoáry politických vězňů. A ty básně Thienovi byly nedávno zemřel, že? Byly otřesný, že to byly básně vlastně taková surová svědectví z bambusového gulagu, jak se říkalo. A my samozřejmě, když tady padají ty termíny jako samizdat a máme v programu lidská práva a vy vydáváte Václava Havla, jak ta situace, když se zeptám jako úplný laik, ve Vietnamu je dnes svoboda slova, politická věznění. Existuje to, nebo není to asi tak strašně tvrdý, jako v dobách básníka Nguyen Chi Thina? Existuje nebo ne, tak záleží na tom, kterou verzi bereš, jako oficiální nebo neoficiální. Mě by zajímala ta tvoje verze, ale samozřejmě nevím, jestli vůbec je možný o tom veřejně. Neznáme tady každý. Já myslím, že tak drznej, jako v době Nguyen Chi Thina. To je mnohem uvolněnej žít, ale tehdy jako určitě to byl jako jediný případ. Jo? Teďko to je v velkým měřítku, jako že dá se mít jako porušení práv a to dál, ale to půjde může těch lidí. Je to jako strašně hodně. Jo? Ty, které už bouří se proti tomu a... Jako, já samozřejmě nechci opanovat ten prostor, ale pamatuju si, na tu dobu v roce 90, 91, 92, když jsme spolupracovali s váma, že jo, s tím s Jenzanem, tak hodně se psalo o Vietnamu, hodně se psalo o situaci Vietnamců u nás a taky byly takové jako prognózy o Vietnamu, kdy se na jednu stranu psalo asijský tygr, jo, ekonomika úžasná, lidská práva, to je horší. A některé ty prognózy byly takové jako, že ve Vietnamu by mohla být násilná revoluce. Ještě možná, že to jsou takové, já nevím, až politicky nekorektní úvahy, protože Vietnam pro spousta lidí, který zná maličko tu historii, znamená stát vlastně jako válečník, nepřetržitý válečný konflikt. Čína, Francie, Amerika, Kambodža, jo? Že Vietnamci byli vždycky braní jako takový tvrdý válečníci. Takže ty prognózy byly, že jednou komunismus smetou, nebo komunismus se sám rozvolí. Jak to vidíš? Upřímně řečeno, nevím, jako Vietnam si myslím, že jako slavní v boji proti zahraničním silám, ale teď je spíš boj mezi náma, mezi sebou a ten je horší. Můžeme pokračovat,
ještě poslední věta, to je jako část jako k tomu, to je jako proč, jako má význam vůbec, jako dneska vydáváte to hlavně, jestli že jako pro Větnamce to má nějaký význam. Tohle to na ten dotaz narážím jako na každý, kdo, komu jsem svěřil, že prostě těžko jsme vydával jako Havla. A ten, ta odpověď je že je to a překvapivý je tedy to, co píše Václav Havel, je velice aktuální k současné situaci ve Vietnamu. Jo, a na to já bych tady spíš pozval tady kolegu mi, aby něco na to téma jako řekl. Tak dobrý večer. Dovolte, abych odpověděl na ty otázky, jaké jsou významy Václava Havla pro vietnamské čtenáře. Jako vůbec, jestli aktuální Václav Havel, to už se zeptal. Tak, že řekl bych, že bohužel Vietnam jako jedna z země, z těch komunistických zemí, které zbývají na světě, stále aktuální. Velice aktuální ty projevy hluboké ty politické a mravní krize, jak popisoval Václav Havel v dopise Husákovi, tak stále platí pro Vietnam. Když čteme to, tak máme dojem, že právě on píše o dnešním Vietnamu, protože ta krize ve Vietnamu ještě hlubší, takže ty projevy ještě větší. Hlavně tady já uvedu například ten život ve lži, ten nebo pokrytectví, to, že už nikdo nevěří v oficiální propagandě, ale stále ze strachu, jako strach jako stavebnice společnosti, jak popisoval Havel, tak přesně tohle to je ve Vietnamu, že ten tlak existenční na lidi, aby lidi se báli, ten strach, to je přesně, to se děje ve Vietnamu. A ta pokrytectví, tak třeba, že je ve Vietnamu takové otevřenější pokrytectví v tom, že lidi si se chodí na schůzi, ale nevěří už ani pan generální tajemník vietnamské komunistické strany, které má předdívku popletený, tak ten pan popletený neví, kdy bude ukončen ten přechod k socialismu, ale chodí, jezdí na Kubu přenášet, nebo ty vietnamské vysoké školy nabízí kurzy marxismu, leninismu zdarma, aby studenti studovali, protože nikdo nemá zájem o tom. Takže to, jak napsal Václav Havel v tom, že každý občan je nucen být pokrytec, tak přesně takhle je ve Vietnamu teďko. Nebo ta lhostejnost společnosti, lidi dělají jenom proto, aby měli klid, takže schválili další ústavu, změnu ústavy, ale kvůli tomu, že mají strach, že jsou lehostejní, jak to bude. Nebo ten policejní stát, kde státní policie má veškerou moc, všude přítomný, jak popisoval už v roce 75 přesně platí pro Vietnam dneska. Takže opravdu Vietnam ještě v hlubší krizi, proto ty projevy jsou jako každý den, to můžeme vidět. Tak za prvé je to stále aktuální, za druhý je to velice užitečný pro vietnamské čtenáře, jak pochopit ten totalitní režim. Tak Václav Havel opravdu patří k těm, kteří rozumí to perfektně a umí to analyzovat, pojmenovat přesně některé věci, které pro nás jsou mlhavé, máme jenom představu, máme tušení, tak on popisoval to přesně díky tomu můžeme pochopit, jak to funguje, tento systém. Třeba uvedu některé příklady v současnosti,
kde, když čtu od Havla, že na všech úrovních těch hierarchií jsou lidi bez tváře, že lidé jenom ten rituál, že dělají to, ale jsou vlastně i oběťmi toho systému. Tak v současné době třeba ministryně zdravotnictví, která má na starost o zdraví dětí, tak umřelo teďko přes 100 dětí, tak ona neustupuje a říká, že dělá pro národ, že to prostě dělá jenom proto, že někdo ještě nahoře rozhoduje, že dělá, že má mít tu funkci. Takže všichni tváří jako lidi bez odpovědnosti, bez tváře, tak jak popisoval kdysi už pan Havel v roce 75. Dále pro nás, pro vietnamské čtenáře, jsou užitečné, zajímavé, jak najít cestu ven z té hluboké politické a mravní duchovní krize. Právě to je ten smysl charty 77. To víte, že Vietnam byl rozdělen na dvě části a zítra bude den osvobození nebo sjednocení Vietnamu. Ale po tolika letech stále je hluboký propast mezi lidmi, kteří se zúčastnili války. Bohužel je to tak, že je to těžký najít nějaký konsensus nebo nějaký širší základ pro společný boj za demokracii ve Vietnamu. Tak díky tomu, že Charta 77 nám ukázala tu cestu, to, že můžeme společně mohou podepsat jak komunisti, tak antikomunisti, to už, že mohou souhlasit na něčem širší. Je to o lidských právech, v těch bojech, který, jak napsal pan Havel, jako předpolitické sféry a nemusí být jako politické. Takže ty podle vzoru Charty 77 jsou některé i organizace, třeba 8406, třeba i jedna organizace, nebo další skupiny dnešní jako blogéři, kteří bojují za lidská práva, tak po vzoru Charty 77, tady pokračujeme v mezích zákona. Takže jenom stačí, aby ta vietnamská vláda dodržovala, co podepsala, tak už je to velký pokrok dopředu. Třeba mučení. Už podepsala, že proti mučení, ale tolik lidí ve Vietnamu zemřelo na policejních stanicích, už je to přes 10, 13 nebo to za 2-3 roky. Jenom navštívili policejní stanici a byli zbytí až ke smrti, protože i když Vietnam už podepsal dávno smlouvu proti mučení, že jenom tyhle ty nové hnutí ve Vietnamu jako rozmach, teďko je velký, ty přes internet tyhle ty chtějí, aby vietnamská vláda dodržovala ten zákon, dodržovali ty dohody. Něco podobného už jako tady jsou podle vzoru Charty 77. Takže za třetí to jako ta cesta, jak ven z té krize. Dále pro nás je to naděje pro vietnamské čtenáře, které si žili v totalitním režimu. Tak Václav Havel je symbol sametové revoluce. Něco krásného, něco bychom psali, něco jako sen. Tak to leto pro vietnamské čtenáře opravdu takový impuls, aby našli Havla, aby mohli číst, proč takhle. Proč jinde, to je válka v Jugoslávii, válka jinde teď na Ukrajině taky válka. Proč právě v Československu byl takový sametový přechod, protože tyhle ty
kořeny už byly, z té doby, už v chartii 77, už ty předpolitické boje už byly, už vyhrály, už je lidi už čekali na ten okamžik, kdy vyšikne už toho dost, že jakaž je do koše, už je to tady tyhle ty z toho sametové revoluce. Tak nebo paní Sutí říkala, že taky chceme žít v pravdě, když byla tady na fóru 2000, tak i Vietnamci opravdu chtějí taky žít v pravdě, aby nemuseli lhát, aby nemuseli strčit do hlavy nesmysly demagogie, komunistické demagogie od dětství. Že to pro nás je to sen, je to něco, aby lidé hledali havla a čist. Tak posledně pátý důvod, nebo z hlediska filozofie a z hlediska literatury, tak bych řekl, že pro nás je to radostné čistá havla. Protože to, co říká jako omšelé heslo, jako láska a pravda zvítězí nad lží a nenávistí, to je jenom omšelé heslo, ale jestli čteme pozorně Havla, tak to je četba sama, je cesta hledání pravdy. A pro nás, já osobně nemůžu najít něco jako nenávist v tom. Jestli srovnávám různé ty četby, tak jo, musíme někoho zvrátit systém, dělat něco, tak něco jako nenávist nemůžu najít v četbách Václava Havla. A pro nás je to velice důležité. On má pochopení i pro lidi, kteří jsou jako funkcionáři, jako lidi, kteří jsou oběťmi starého systému. Takže něco jako velice blízký k buddhismu, a proto pro vietnamské čtenáře bych řekl, že čtení Václava Havla je to něco blížšího. Tak tak bych řekl, že ta odezva, jak jsme viděli, když po vydání knihy na Facebooku lidi tam dávali nějaké ukázky, a tak to bych řekl, že byly přijaté vřely a že lidi to, ti, kteří zajímají o politiku, o něco, tak to čtou a radostně. Je to radostný číst a sdělit s ostatními. Tak tolik tak o tom o významě. Já se na tady můžu říct, že uši všech v knihovně Václava Havla jsou nadšeny, protože to, co říkáš, je vlastně potvrzení, že dílo Václava Havla dál padá jako na úrodnou půdu. Takže my jsme to, co jsme měli zadání tohoto večera, už vlastně teďka vyřešili. Tak jak to máme dál zorganizovaný? Budeme číst? Ještě vydržíte, že máme připravené nějaký čtení knihy. Ano. Mě by strašně zajímalo, jak probíhá distribuce té knihy. Distribuce je... Poté jsme dostali hodně žádostí jako o knih, ale my tady nemáme. Knihy se distribují prakticky. To všechno od tady toho vydavatele na bázi známosti. To znamená, že pokud pan X zná s tím Y, který je spolehlivý a má kontakt na člověka, který může mít přístup k tomu, tak získá knihu a všechno jako zdarma, neprodává se to a pouze distribuje po kamarádech a známých.
Ale jakože by za tu četbu nebo za vlastnictví nebo distribuci byl někdo vystaven nějaké policejnímu vyšetřování, to je on nebo ne? To je možný nebo ne? Ne. Ta režim na jedné straně je jak vypadá jako agresivně, a na druhé straně je v hluboké defenzivě. Nestačí všechno ovídat. Takže například tahle kniha je vytištěna ve Vietnamu, ale oficiálně v té knihy je tam napsané, že vytištěna v USA, v amerických státech, protože ty lidé, co stojí zatím, tak nechtějí jim dát oficiální důvod k nějaký represi, protože aby měli důvod říct jako Janice a muzikám, prostě to nebylo vydalo tady, takže prostě není porušené nějaký zákon, ale jinak oni nestačí tady ohlídat všechno, co se děje. Jo, jako ty cenzura taky nefunguje, jako například teď je jeden případ strašně aktuální a diskutuje se o tom, kde se živě, a to je právě se týká skupiny těchto vlastníků. A zajímavé, že v roce 2010 fakulta literatura Hanojské univerzity, tak tam byla jedna studentka, která napsala diplomovou práci na její básně. A nikdo o tom nevěděl, oni dostali od komise, myslím, že absolutní známku 5x10. Takže vynikající práce a učitelka prostě nic se nedělo několik roků a teď prostě někdo někde něco řekl. A zpětně proskoumání a ustavili teď komisí a zrušili prakticky dosážení typu. Jo, a i paní vedoucí byla postižena, takže teď zrovna včera předali nějakou petici panu rektorovi, že je to porušení zákona. Tak to je jenom příklad, že prostě nedokážou to ohlídat, prostě pokud někdo někomu neudává, tak to... Jo. Tak jinak já bych chtěl podotknout, že máme ještě PDFky, že v elektronickém podobě proto lidi mohou to táhnout a číst. A to je běžnější způsob. Mohla bych se zeptat, myslíte, že se čte ta kniha i v Hanoji? Ano. Dokonce na Facebooku, tam někdo nám přeposlal jeden odkaz a dokonce nějaká paní tam napsala, že po dlouhý době, i když ta kniha vyšla jako v seminátu, že to je nejslušněji provedená kniha, jako, že jako odpovědně překložená i graficky návrh jako ty knihy. Jo, jinak tady ještě vaši trojám, tak po zkušenostech i tady v České republice, takže jako předmluví k tomu vydání, tak jsme měla pana Pitharta a pana Jehoráckýho, takže tam je taky vyjadřuje nějaké vyvážení těch různých názorů i tady v Čechách, takže prostě nějaké zkušenosti dopředu i pro Vietnam. Jo, tak nechceš k tomu? Ale nevím, co mi řekl. Jako je to moje zásluha, ale nepatrná. Já jsem jenom, když jste to dělali, tak jsem byl strašně rád, že to děláte a bylo to... Já tady řeknu něco úplně jiného. Když zemřel Václav Havel, tak tady za rohem byl takový velký průvod a tak jsem chodil lidi a já jsem tam stál v tom průvodu a najednou vidím, že tam s obrovským věncem stojí tahle parta těhle šílenců, kteří přeložili tu knížku. Tak to není takhle, nebylo to vydané jenom tak, jako, že si někdo to vymyslel, ale ty kluci to udělali opravdu z vnitřního pocitu, že to je potřeba udělat. No, konec konců předtím vydali tady toho Orwella, to Animal Farm, to taky tady předat překládali a vydali vlastně tady. No, a je to nádherný, že to udělali. No. A konec konců, ty jsi o tom zmínil, tak oni už
jako na tom sklonku toho bolševismu, tohle parta těch tehdy vlastně mladých studentů se nějak jako zajímala o to, co se děje, a vlastně začali něco, čemu se říká nějakou disidentskou práci. No. To mně přijde fascinující, jak Minch, jak jsi říkal vlastně, že kdyby vlastně teďka byla svoboda ve Vietnamu, tak jak oni píše Václav Havel, že by to bylo jako sen. No. A vlastně mě přijde fascinující, že vy, jak vás tady lidi, chlapi, se pamatuje, že vy jste byli ty studentíci v roce 89, když jsme se vlastně seznámili, už ani nevím jak, kdy jste vlastně ten sen zažili s náma. Takže to bylo asi neuvěřitelně osvobující, asi opravdu pamatuju na tu dobu, kdy jsme se scházeli nějak vlastně jako tajně, že byl pořád ten strach z té policie komunistické, takže vy teda jste byli studenti tlupa intelektuálů, a když jsem jako novinář přijel někam do Liberce, kde byli dělníci od někač z delty Mekongu, který byli úplně dezorientovaní, protože pro ně ta svoboda obrovská začala tak, že na ně začali útočit skinheadi. A ten rasismus vypukl strašný. A všichni z toho byli dezorientovaní. A Vietnamci vlastně měli minimálně kontaktů, jakoby řekněme s normálníma lidma, jako je Bára nebo jsem já, že jo. Tyhle ty dělníci, kteří tam se mlátili s těma skinheadama, naopak měli pocit, že se stalo něco strašného a tady zvítězila nějaká fašistická chunta. Takže takhle to bylo strašně jakoby zamotané. Ona taky zvítězila, protože došlo k řadě skutečně seriózních rasových útoků, například na Slovensku v Partizánském podpálili celý barák a tam jenom nějakou náhodou tam ty Vietnamci neuhořeli, nevím, jestli kdo tam zemřel. Pak tady někoho vyhodili z vlaku nějaký skyně. To všechno bylo hned v roce 90, nakonec tady u Jenovi taky rozbrali. Já toho můžu říct takovou příhodu, která myslím, že je příznačná pro tu dobu, kdy na půdě, kdy teda docházelo k těmhle útokům, byla kapela skinecká vlastně Orlík. A já jsem Landu jakoby znal, zdali jsme se z hospod a tak dál, a pak najednou začala ty Vietnamci, ti hoši, ty chlapy se jakoby bránit. A pak byla ubytovna Košík, což byla ženská ubytovna. Že jo? A oni tam naházeli nějaký granáty se slzným plynem. A v redakci Revolverení, Bára u toho byla, se konala taková konference, kde byli Vietnamci, ale i nějaký Kambodžani, mladí, a někdo z Laosu. A já jsem takové volal tomu Landovi a říkal jsem, že to je vážný, že fakt teďka jako dostanu do držky. No a Landa pak vystoupil s tím Orlíkem a řekl, že ne, už to uděláme jinak, my jsme to tak nechtěli. Ale bylo to opravdu fyzický násilí, ne zrovna vy, intoši, ale některý ty Vietnamci, kteří třeba měli zkušenosti opravdu, že jako kluci válčili s Američanem nebo já nevím, řekli, že teda teď se ozbrojíme a začne. Takže k takovýmhle věcem jako by docházelo, kdybyste nasávali to, ty havlovské ideje. Ale právě bych řekl, že osobní kontakt s respektem, s lidmi nám to pomohlo. Právě já jsem byl osobně byl také napaden, taky mě honili v metru, dokonce jsem napsal v zjedanu nějaký tip tom, že jak jsem musel vstoupit nejdřív do vagonu a potom, když dveře zavírají, tak musel vyskočit ve, takže ty útočníci zůstali uvnitř. To bylo fakticky takhle, jo. Takže já jsem musel, ale díky tomu, že jsme vás znali, že jste nám pomáhali, tak víme, že jsou jiní Češi a nejenom skinheadi, protože opravdu tentokrát byl krutý po revoluci. No, pro ty mladí, aby věděli, že to nebylo jen peříčko, ta hlubská doba. Jinak, jak to máme teďka s tím čtením? Tak máme v programu nějaké čtení jako ukázky, ale máme případné tři kusy a myslím, že asi to bude hodně. Jo? Přestávku? Nebo jak to tebe? Já myslím, že... Ne, ještě než se rozečtěte, já bych měl tak ještě dotaz. Ano. To, co tady já jsem zvěděl, kdo říká, to je pravda, že to se odehrávalo. Taková ta porevoluční euforie, že ty lidi byli tu Kubánci, byli si tady ví samozřejmě, a
ten národ si vžil, že vlastně vy jim berete práci, jo. To už tady bylo i za bolševika, jo. Já jsem zažil Mejdany, kdy jsme hráli jako kapela, přijeli tam spoustu Vietnamců, kteří se s námi bavili, a byli tam samozřejmě i Kubánci, kteří se bavili, a se on všem skončil rvačkou, že jo. A vždycky se berou se pitomci, že jo. A tenkrát vím, že Vietnamci vyhráli, že zmlátili právě, hádali se, kde je větší komunista, jestli ten Kubánec nebo ten Vietnamec. To bylo hrozně zajímavé. My jsme byli na té vietnamské straně, kde Kubánci byli opravdu velký socani. A tenkrát zavřeli v Jaroměři drůbežanský závody, kde byla spousta těch ty vaší komunity. A samozřejmě ty lidi najednou začali uvažovat, že nemají práci a začali hrát jinde. A chtěli už tady bydlet, už tady měli rodiny, už tenkrát. A samozřejmě tam si myslím, že vznikla taková ta právě ta taková, jak to říct, takový už ten vývoj toho rasismu, že vlastně ty lidi se báli, to samé jako Polky. U nás dál spoustu Poláků pohraničí v textilkách a báli se právě to, že jim někdo veme práci, jo. A že kšeftujou. Polky vozili sem, samozřejmě nám vozili časopisy a nášivky Amerika a odváželi si balík citronů, že jo. A samozřejmě to tak bylo, že? A teď samozřejmě vy jste obchodovali a tam si myslím, že ten človíček český je taková ta malost, která je všude ve světě. Tam vznikají takové ty rasistické nálady a to si myslím, že byl vývoj v celé tyhle, to je taková ta blbá nálada, jak mluvil Václav. To tady prostě byla. Ale to jsem nechtěl, že jsem vám odpovědal na to, co tady Jáchym povídal, že tady jste se na to dívali jinak intelektuálně, ale ty normální dělníci z těch fabrik prostě se na to dívali trošku jinak, že jo? A ty lidi v těch krajích, kde vlastně s nima žili. Ale chci říct, spíš se zeptat jednu otázku, jak jste tady mluvili o tom, že rozumě to zaujalo, co jste teďka tady všechno vyprávili. Jak tam vůbec vnímali Václav v tom Vietnamu jako Havel? Zdá ho tam většina, nejenom ty lidi, nebo ty lidi, kteří tady studovali v Česku nebo tady pracovali, zdá ho tam ta větší veřejnost, nebo jak tam vůbec on vnímaný jako? Jestli to je jenom taková menší komunita, jako bylo tady, když jsme se za chaty scházeli potají v hospodách a v různých sklepích a stodolách, jestli tam už je trošku o ně takový veřejnější nějaký pojem, nebo jak to tam vlastně, jak to tam vnímají ty lidi, ta široká veřejnost, jo? Předmě, že i dokonce v novinách ještě Vietnam má diplomatický styk normálně s Českou republikou, ale komunisti píšou nepěkně o Havlovi, stále jako nepřítel pro ten režim. Oni jsou proti takzvaný mírového procesu. Mírový proces je pojem, že něco jako mírový převrat. Takže pro komunisty je vnímané, dobře známý, vnímáme jako nepřítel komunismu. A zatímco pro ty ostatní, pro mládež nebo pro ty lidi, kteří jsou angažováni nebo zajímají o politiku, tak Václav Havel jako známá osobnost. Že, ale pro jako ta společnost, jak taky popsal Václav Havel, je ta velká lhostejnost. Takže opravdu hodně lidí nezajímají o politiku, nezajímají nic, tak pro ty lidi tak neví ani, kdo je generální tajemník Vietnamu, takže to je opravdu jedno, jestli je kdo nebo kdo. Ale jenom pro ty lidi, co zajímají o politiku, tak bych řekl, že je velmi známá osobnost Václav Havel. Kolik lidí se tam zajímá o politiku? Tak díky tomu, že jsem četl ten smysl karty 707, tak bych řekl, že taky pár. Taky jenom pár. Ale to nevadí, ten vliv je velký. A Martin Vidlák má nějaké... Já jsem se chtěl zeptat, ještě jsme tady zmínili Havla Gramatika, tak jestli máte... Já jsem právě chtěl k tomu dodat jako ten druhý, jako já myslím, že jako... Osobně Václav Havlovi tak to ví jako většina lidí, jako kdo to je, co měl nad sebou. Jako díla, tak myslím, že divadelní hry, tak prakticky myslím, že dá se počítat na
na podstek několika rukou, jako lidí ve Vietnamu, který zná nějaké jory. Spíš jsou ty politické eseje a nejenom ty lidé, kteří fungovali tady jako v době, kdy jsme dělali na těch překladech, dokonce posílali mi jako různé návrhy, jako abychom sami přeložili, protože oni by tam vypotřebovali, ale já jsem jenom tedy prostě nechtěl prozradit jako ten plán, tak jenom, že prostě počkejte, jako až to bude, tak rozvíte, ale jako sami ty lidé, kteří úplně nás jako neznají jenom na Facebooku, prostě zjistili, že tady žijeme, tak nás kontaktovali a prosili nás, abychom přeložili ty věci do vietnamštiny. Jenom maličko řeknu, že sám jsem znal překladatele Karla Hinka Máchy do vietnamštiny. Je přeložený, pokud vím, Čapek, je přeložený něco od Jiřího Koláře. Takže přece ta literatura ve Vietnamu česká trošičku známá je, možná hraná. My jsme znali svůj jeden člověka, který začal překládat Haška. Haška. Švejk, to určitě ve vaší armádě. No, nikdo nedoporučil. Tak co teď? Tak držíme program, tak aspoň nějaký ukázku z knihy, když je. Tak chceme dát tu pauzu. Ne, přečte to teď. A pak neformálně tam. My tady máme teďka čtecí skupinku. To je takový soubor. No, já myslím, že ty texty se uvedou sami. Budeme číst střídavě česky a vietnamsky. A tyto texty jsou právě obsahem knihy. Je to vlastně krátká ukázka. Lidi, kteří znají eseistiku Václava Havla, bude pro ně zajímavé vystřed vietnamsky nebo česky, podle toho, v jakém jazyku se orientují. A já jim řeknu, že ta první věc se jmenuje o smyslu charty 77. A nejdřív zazní teda vietnamsky. No, ale já bych ještě... No tak to říct, jsme se připravovali. No. Tak já bych teda ještě na začátek upozornila, jenom zmínila, že jsme obě studentky vietnamistiky prváku, takže jakoby máme znalosti vietnamštiny, ale teďka se jakoby učíme to nějak jakoby vietnamštinu písmem a slovem, takže nějaký by tam asi jako budou, teda nebudou, ale kdyby byly, tak se omlouvám předem. Về ý nghĩa của hiến chương 77. Hiến chương 77 không hình thành từ tham vọng dựng lên một thể chế chính trị hay ý thức hệ để chống lại một thể chế chính trị hay ý thức hệ khác. Hiến chương cũng không muốn trở thành lực lượng chính trị nhằm cạnh tranh với lực lượng chính trị đang cầm quyền. Hiến chương không tự xem mình là một lựa chọn tốt hơn thay thế cho đội ngũ cầm quyền. Dù rằng có nhiều người đã ký hiến chương trước đây là chính trị gia, nhiều trong số đó đang tham gia chính trường. Một số có thể lại tham gia chính trường nếu có cơ hội, mặc dù trường hợp đó khó có thể xảy ra. Tất cả mọi điều đó không thay đổi được một thực tế là bản thân hiến chương, ít nhất là trong đường lối nội bộ, không phải là một thử nghiệm để giải quyết khủng hoảng bằng con đường chính trị. Giải pháp chính trị như vậy có lẽ sẽ là dễ hiểu đối với những người quan sát đang sống trong những xã hội mở hoặc ít văn hóa đạo đức hơn. Trong trường hợp của hiến chương, việc tìm giải pháp chính trị là lầm lẫn vô vọng về tình hình xã hội cũng như vị trí của mình. Giải pháp duy nhất có logic, có ý nghĩa để công dân thoát khỏi khủng hoảng đạo đức của xã hội phải là giải pháp đạo đức. Hiến chương không hình thành từ những lập luận logic, mà từ những logic bên trong của sự việc. Nghĩa là từ logic của hoàn cảnh và logic của phản ứng con người trước hoàn cảnh đó. Đó là câu trả lời xác thực của người công dân trước tình trạng thoái hóa đạo đức. Já myslím, že ten překlad je přesný.
úplně nerozumím, tak já bych chtěl. Charta 77 nevznikla z touhy postavit proti jednomu politickému či ideologickému programu program jiný. Nechtěla se stát politickou silou, konkurující té, která vládne. Nevystupuje jako lepší alternativa těch, kdo jsou u moci. Mezi jejími signatáři jsou sice také bývalí politici, mnozí z nich se dokonce politicky projevují. Někteří by možná byli schopni v tom nepravděpodobném případě, že by jim k tomu běh událostí dal příležitost participovat na politické moci. To ale nemění nic na tom, že charta jako taková, aspoň co do svého vnitřního východiska, není pokusem o politické řešení krize. Lec jakému pozorovateli, přicházejícímu z otevřené společnosti nebo ze společnosti méně demoralizované, byl by takový pokus možná srozumitelnější. V případě charty by byl ale výrazem beznadějného neporozumění situaci obecné i vlastní. Jediným logickým a smysluplným východiskem občana z mravní krize společnosti je totiž východisko mravní. Charta nevznikla z logické úvahy, ale z vnitřní logiky věci, to je z logiky situace i logiky lidské reakce na ní. Byla autentickou odpovědí občana na stav obecné demoralizace. A ten další kus je dopis Gustavu Safranovi. Câu hỏi cơ bản cần đặt ra ở đây là vì sao trên thực tế người dân lại xử sự như họ đã xử sự? Vì sao người ta làm tất cả những việc mà nếu gộp chung lại, chúng sẽ tạo ra hình ảnh ấn tượng của một xã hội hoàn toàn thống nhất, hoàn toàn ủng hộ chính phủ của mình? Tôi nghĩ rằng, đối với bất kỳ người quan sát không định kiến nào thì câu trả lời là rõ ràng, điều thúc đẩy họ chính là nỗi sợ hãi. Vì sợ mất việc làm, thầy giáo dạy trong trường học những điều họ không tin. Vì lo lắng cho tương lai, học trò nhắc lại những điều thầy giáo giảng vì sợ không được tiếp tục học tập. Thanh niên gia nhập đoàn thanh niên và tham gia mọi hoạt động cần thiết vì sợ rằng trong hệ thống thang bậc chính trị quái gở này, con cái sẽ không đủ tiêu chuẩn vào trường. Các ông bố, bà mẹ nhận đủ thứ trách nhiệm và tự nguyện tham gia mọi việc mà người ta yêu cầu. Vì sợ những hậu quả có thể, dân chúng tham gia bầu cử, bỏ phiếu cho ứng viên do người ta đề cử và vờ như họ coi cái nghi lễ đó là những cuộc bầu cử thật sự. Vì sợ cho cuộc sống, địa vị hay tương lai, người ta đi học hành, biểu quyết liên quan mọi thứ mà họ phải thông qua. Hay chỉ ít là im lặng, vì sợ bạn họ làm những việc tự phê bình và sám hối nhục nhã và điền vào không biết bao nhiêu bằng thăm dò ý kiến khác nhau một cách không chân thực. Vì sợ có kẻ tố cáo, họ không dám thể hiện ý kiến thực sự của mình ở chỗ công cộng và nhiều khi trong cả chỗ riêng tư. Đa số vì sợ những khó khăn về tài chính do cố gắng cải thiện vị trí của mình và lấy lòng cấp trên mà người ta ký tên vào những cam kết hoàn thành nhiệm vụ. Cũng tự động cỡ đó, thậm chí nhiều khi người ta thành lập cả những tổ, đội lao động xã hội chủ nghĩa mà ai cũng biết trước rằng sự mang chủ yếu của chúng chỉ là để báo cáo lên cấp trên mà thôi. Vì sợ hãi, người ta tham gia tất cả những buổi lễ kỷ niệm, biểu tình và tuần hành của nhà nước. Vì sợ sẽ không được tiếp tục làm việc, nhiều nhà khoa học và nghệ sĩ đã thể hiện sự đồng tình với những tư tưởng mà trên thực tế họ không tin, viết những điều mà họ không đồng ý hoặc biết rõ là không đúng, gia nhập những tổ chức của nhà nước hoặc tham gia những công việc mà họ cho là chẳng có giá trị gì, hay tự cắt xén và bóp méo những công trình của mình. Để giữ thân, nhiều người thậm chí còn tố giác những người khác rằng người ta đang làm những việc mà chính bản thân họ đã gây ra cho người ta. Základní otázka, kterou si tu je třeba položit, zní, proč se vlastně lidé chovají tak, jak se chovají? Proč dělají vše to, co ve svém souhrnu vytváří ten impozantní dojem totálně jednotné společnosti, totálně podporující svou vládu? Myslím, že každému nepředpojatému pozorovateli je odpověď zřejmá, že ne k tomu strach. Ze strachu, že přijde o své místo, vyučuje učitel ve škole věci, kterým nevěří. Ze strachu o svou budoucnost je žák po něm opakuje. Ze strachu, že nebude moc pokračovat ve studiu, vstupuje mladý člověk do svazu mládeže a dělá v něm vše, co je třeba.
ze strachu, že jeho syn nebo dcera nebude mít při přijímání na školu potřebný počet bodů v obludném politicko-bodovacím systému, přijímá otec nejrozmanitější funkce a dělá v nich dobrovolně to, co je žádáno. Ze strachu z případných následků se lidé účastní voleb. Volí v nich navržené kandidáty a tváří se, jako by ten obřad považovali za skutečné volby. Ze strachu o existenci, postavení a kariéru chodí na schůze. Odhlasovávají tam vše, co mají, anebo aspoň mlčí. Ze strachu provádějí různé ponižující sebekritiky a pokání a nepravdivě vyplňují spoustu ponižujících dotazníků. Ze strachu, že je někdo udá, neprojevují veřejně a často ani v soukromí své skutečné názory. Ze strachu z možných existenčních ústrků, ze snahy vylepšit si své postavení a zalíbit se vyšším orgánům, vyhlašují pracující ve většině případů své pracovní závazky. Z týchž pohnutek zakládají dokonce mnohdy brigády socialistické práce, vědouce dobře napřed, že jejich hlavním posláním bude, aby o nich bylo referováno v příslušných hlášeních nahoru. Ze strachu chodí lidé na různé oficiální oslavy, manifestace a průvody. Ze strachu, že jim bude znemožďována další práce, hlásí se mnozí vědci a umělci k ideám, v něž ve skutečnosti nevěří. Píší věci, které si nemyslí, nebo o nichž vědí, že nejsou pravdou. Vstupují do oficiálních organizací, účastní se práce, o jejichž hodnotě mají to nejhorší mínění, anebo sami oklešťují a deformují svá díla. Ze snahy zachránit sami sebe, mnozí dokonce udávají na jiné, že dělali to, co sami dělali s nimi. Moc bezmocný. Sống trong dối trá đã làm cho bản sắc của con người lâm vào một cuộc khủng hoảng sâu sắc. Đến lượt mình, cuộc khủng hoảng vốn làm cho cuộc sống như vậy trở nên khả dĩ, chắc chắn phải tạo ra hậu quả đạo đức. Hậu quả xuất hiện bên cạnh những đặc điểm khác như là một cuộc khủng hoảng đạo đức sâu sắc trong xã hội. Người bị hệ thống giá trị tiêu dùng cám dỗ, người mà bản sắc bị hòa tan trong những bộ trang phục lòa loẹt của nền văn minh bài đàng, người không có cảm nhận trách nhiệm về bất kỳ cái gì cao xa hơn sự tồn tại của bản thân, là một người đã mất đạo đức. Hệ thống sống dựa vào sự đồi bại này và làm cho nó trở thành trầm trọng thêm. Trên thực tế là phóng chiếu sự suy đồi đạo đức trên bình diện toàn xã hội. Đời sống độc lập của xã hội là gì? Phạm vi biểu hiện và hoạt động của nó dĩ nhiên là rất rộng. Nó bao gồm tất cả mọi thứ, từ tự học và suy tư về thế giới, thông qua những hoạt động sáng tạo, tự do và truyền tải những sáng tạo này tới người khác. Đến những thái độ mang tinh thần công dân tự do vô cùng phong phú. Trong đó có những tổ chức xã hội độc lập hình thành một cách tự phát. Nói ngắn, nó là lĩnh vực mà sống trong sự thật được chi tiết hóa và cụ thể hóa theo cách có thể nhìn thấy được. Vì thế, những diễn tưởng mà sau này sẽ được coi là sáng kiến của các công dân, phong trào bất đồng chính kiến, thậm chí đối lập xuất hiện, như người ta nói, chỉ là một phần mười tảng băng nhìn thấy trên mặt nước. Từ khu vực đó, tức là từ đời sống độc lập của xã hội. Nói cách khác, giống như đời sống độc lập của xã hội bất dễ, từ sống trong sự thật, theo nghĩa rộng nhất của từ này, thì biểu hiện chi tiết và rõ ràng của đời sống độc lập chính là bất đồng chính kiến. A tady jsou vlastně jakoby úryvky z Moci bezmocných. Celý to číst nemůžu, spíš tak pro připomenutí.
Život ve lži a hluboká mravní krize společnosti. Hluboká krize lidské identity způsobovaná životem ve lži a tento život zpětně umožňující má nepochybně svou mravní dimenzi. Projevuje se mimo jiné jako hluboká mravní krize společnosti. Člověk propadlý konzumní stupnici hodnot, rozpuštěný v amalgámu civilizační stávnosti a nezakotvený v řádu bytí pocitem vyšší odpovědnosti, než je odpovědnost k vlastnímu přežití, je člověkem demoralizovaným. O tuto jeho demoralizaci se systém opírá, ji prohlubuje, jejím je společenským průmětem. Existuje ale nezávislý život společnosti. Co tvoří tento nezávislý život? Spektrum jeho projevu je přirozeně široké. Od nezávislého sebevzdělávání a reflexe světa přes svobodnou kulturní tvorbu a její sdílení až k nejrozmanitějším svobodným občanským propostorům, včetně nezávislé společenské sebeorganizace. Je to prostor, v němž život v pravdě začíná sám sebe artikulovat a opravdu viditelně se materializovat. To, co bude později nazváno občanskou iniciativou, disidentským hnutím nebo dokonce opozicí, se pak vynořuje jako ta pověstná desetina ledovce, která je nad hladinou až tohoto prostoru z nezávislého života společnosti. Čili tak jako nezávislý život společnosti vyrůstá v nezřetelného zázemí života v pravdě, v nejširším slova smyslu jako jeho zřetelný artikulovaný výraz vyrůstá z tohoto nezávislého života posléze i ono pověstné disidentství. Charta nevznikla z logické úvahy, ale z vnitřní logiky věcí. To je z logiky situace i logiky lidské reakce na ní. Byla autentickou odpovědí občana na stav obecné demoralizace. A to bychom mohli toho se cvičit víc a vystupovat. A teď? Dobře, takže organizátoři velí k pauze. Já myslím, že pokud tady ještě někdo nebyl, když Mariana rozsvítí, nalevo jsou knihy z produkce Václava Havla, taky větnamské knihy. Napravo je nějaké víno a tuším, že tam jsou nějaké lahůdky větnamské. To řekni. Závitky. A za jak dlouho asi zase my pak svoláme? Tak já jdu na ten závitek. Řeč o lidské právě, které nám je velice smutný.
Vietnam je znám jako největší, nebo druhý největší vězení top girl na světě, ne určitý. Odhadem asi 50 a 200 top girlů teďka v současnosti ve vyvězení. Vietnam neuznává tu uživatelnosti pojetí lidské právo. Ale dneska zde budeme mluvit o lidské právě ve Vietnamu jeden osoba vyvolanější. Je to novinář, který dlouhodobě pracoval ve státní médii ve Vietnamu a poslední roky na výzvu vlády. Tam on začal aktivně bojovat proti korupci a proti obchodu s lidmi. A na to vlastně krutě doplatil. Znetvořili ho obletě obličeje kyselinou. A bachatel nebo bachateli nikdy nebyli doplatili. A já se zdá, to jsou úce spolu zpracovali se státním policií. Nakonec odjel z Vietnamu a teďka usadí na Slovensku. Takže představuji vám bývalý novinář, pan Čerban Chaň, který bude mluvit o lidské právě v Slovensku. Chào tất cả quý vị. Vážení dámy a pánové. Hôm nay được sự giúp đỡ của Thư viện Aven và nhóm Văn Lam, tôi rất vui được cuộc trò chuyện với quý vị về vấn đề vẻ đẹp của nhân quyền ở Việt Nam hiện nay. S pomocí knihovny Václava Havla a Združení Văn Lam dnes mám příležitost mluvit s vámi, abych chtěl vám mluvit o pár rysek stavů lidských práv ve Vietnamu v současné době. To je tí no povědět cơ bản, còn dành lại các vị hỏi và tôi xin trả lời. Jenom mluvím jenom pár věcek a zbytek času bych nechal na volný odpověď na otázky a odpovědi. Nếu các vị có dịp mà nghiên cứu của cái hệ thống pháp luật của Việt Nam thì các vị sẽ thấy là hệ thống pháp luật Việt Nam có rất đầy đủ các cái pháp lệnh, đạo luật, thông tư chỉ thị về vấn đề thực thi quyền con người. Pokud máte možnost se seznámit s vietnamským právním řádem, tak Vietnam má všechno od ústavy a zákony, předpisy, všechno o lidských právech. Đạo luật cao nhất là hiến pháp, rồi đến các luật, rồi thì pháp lệnh, thông tư, chỉ thị đều có đầy đủ. Nejvyšší je ta ústava, potom zákon, potom předpisy, všechno. Việt Nam cũng tham gia khá nhiều và rất đầy đủ các công ước quốc tế về quyền con người như là năm 1982 họ đã ký công ước về quyền con người Paris, rồi gần đây nhất họ đã ký công ước Geneva về chống tra tấn. Việt Nam se zúčastňuje taky různých mezinárodních úmluv a dohod o lidských právech jako úmluva Pařížská pro se 1982 a v nejbližší době to byla ženevská umluva o protimučení. Nếu nhìn vào đấy thì thấy Việt Nam có một cái rất đầy đủ quyền con người và tôn trọng quyền con người. Pokud se podíváme na tyhle ty smlouvy, dohody, tak víme, že Vietnam respektuje lidská práva. Nhưng mà trong thực tế cuộc sống nó lại đi ngược lại, không phải như là họ đã nói. Ale ve skutečnosti je to není, je to opak než co píšou. Trong thực tế thì rất nhiều quyền cơ bản
về quyền con người đã bị tràn vào một cách thô bạo và rất là khắc nghiệt. V životě lidská práva je porušená krutě. Với góc độ của nhà báo thì tôi xin trình bày một số nét chính mà chúng tôi cảm nhận thấy là đang là vấn đề vấn nạn lớn ở Việt Nam hiện nay. Z hlediska novináře bych zmínil o nejdůležitějších událostech. Trước hết là về quyền tư tưởng, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do xuất bản. Ở Việt Nam hoàn toàn không có cái quyền này đối với người dân. Za prvé svobodu slova, svobodu vydávání časopisů, tak tohleto ve Vietnamu není. Đảng Cộng sản Việt Nam đã quy định là hệ thống tư tưởng duy nhất ở Việt Nam là chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh. Việt Nam určuje, že základ je to marxismus a Hồ Chí Minhovy myšlenky nebo ideologie. Nếu ai nói khác những điều này thì nguy cơ đe dọa đến họ là rất nghiêm trọng. Kdo je proti tomu, nebo mluví jinak, tak je to nebezpečí pro něj. Họ sẽ bị khủng bố và tù đày. Budou zatčení a potlačení. Việt Nam có cả một hệ thống các cái pháp luật quy định để mà bóp nghẹt quyền tự do báo chí, tự do ngôn luận và tự do xuất bản, cũng như quyền tự do phát ngôn. Vietnam má celý systém, který zakotvený nebo potlačuje svobodu vyjasnit názory, svobodu informací a svobodu vydávání časopisů. Điển hình là các điều 78, 79, 88, 258 của Bộ luật hình sự đã đưa nhiều blogger Việt Nam, nhiều nhà báo độc lập Việt Nam đi vào con đường tù đầy như là blogger Điếu Cày, Nguyễn Văn Hải, như là blogger Trương Duy Nhất, Phạm Viết Đào. A podle několik zákonů čísla si nepamatuji, tak byli uvězněni blogéři jako Điếu Cày, Văn Hải a další. Blogéři byli uvězněni. Thứ hai là về quyền tự do tín ngưỡng và tự do tôn giáo là một điều cũng bị trà đạp rất là thô bạo và tàn nhẫn. A další je to právo o náboženství, o církví, tak tohleto právo je taky porušeno. Các tôn giáo nào mà không kiểm soát được dưới cái của chính quyền thì chính quyền thẳng tay đàn áp và tiêu diệt. Církve, které nejsou pod kontrolou státu, tak stát krutě to potlačuje a zničí. Như là Phật giáo Hòa Hảo, jako Hòa Hảo Buddhismus, Cao Đài, Tin Lành, Protestant. Linh mục Nguyễn Văn Lý là một điển hình của một linh mục đã bị đàn áp vì đã không theo cái chế độ tôn giáo tín ngưỡng của nhà nước Cộng sản. Nguyễn Văn Lý je typický kněz, protestantský kněz, který neposlouchá ty pokyny vlády režimu. Thứ ba là quyền tự do lập hội và nghiệp đoàn cũng không được tôn trọng. Za třetí právo na sdružení, na svazy, tak není respektováno. Việt Nam không có công đoàn độc lập để bảo vệ quyền lợi của người lao động. Việt Nam nemá žádný samostatný obor na obhajobu práva pracujících. Hiện nay chế độ lao tù ở Việt Nam rất khắc nghiệt và rất tàn bạo. V dnešní době ten vězenský systém ve Vietnamu je velice krutý. Họ có nhiều chế độ hà khắc mà để mà tiêu diệt con người mà chất dần chết mòn.
mají různé způsoby, jak zabít pomalu vězně. Có những trại giam đã được xây dựng dưới cái hệ thống điện 5 trên nóc trại giam là hệ thống đường điện 500 kV. Například vězení je pod vysokým napětím 500 kW. Cái chế độ ăn uống của tù nhân thế cũng không được bảo đảm. Anebo ta režim stráví taky není udržován, není dodržován. Khi ốm đau thì không được chữa bệnh kịp thời để dẫn đến cái chết như là nhà giáo Đinh Văn Định mới đây. Když mají nemoc, tak nedovolí zléčit, tak došlo například ke smrti jednoho učitele Đinh Văn Định. Nhưng mặc dù tất cả một chế độ hà khắc tàn bạo như vậy, nhưng mà với tinh thần yêu nước nồng nàn, muốn một xã hội Việt Nam tự do dân chủ, thì hiện nay ở Việt Nam một hệ thống xã hội, các tổ chức xã hội dân sự đang hình thành ngày càng nhiều. Přesto ten krutý režim, tak protože Vietnamci jsou vlastenci a teď v dnešní době vznikají rozmaky hnutí. Do sự bùng nổ của thông tin mà điển hình là phát triển của hệ thống internet, cho nên là nhà cầm quyền cộng sản Việt Nam không thể bưng bít thông tin và cũng không thể nào mà bị miệng dân được nữa. Díky internetu vietnamská vláda ani nemohou to zatajit informace. Nhiều tổ chức xã hội dân sự đã ra đời. Vzniklo mnoho občanských sdružení. Như diễn đàn xã hội dân sự của nhóm 72 Chi Thức. Jako občanský forum 72 intelektuálů. Hội tù nhân lương tâm Việt Nam, hội cựu tù nhân lương tâm Việt Nam. Združení vietnamské svědomí. Hội dân oan Việt Nam. Nebo združení... Hội những người nông dân và những người dân bị cướp đất. Združení rolníků, které nejsou spravedlivě zacházeny. Hội văn đoàn độc lập của những nhà văn. Nebo svaz nezávislých spisovatelů. Mạng lưới blogger Việt Nam. Network síť blogerů, vietnamských blogerů. Họ đã hoạt động rất phong phú trên hệ thống internet. Pracuje aktivně na internetu. Hiện nay như thế là cái cuộc đấu tranh đang diễn ra ở khắp nơi, từ các cuộc đình công lớn tới 3-4 nghìn người, đến các cuộc nổi dậy của nông dân cũng vài trăm người kiên quyết bảo vệ ruộng đất và bảo vệ quyền làm ăn của mình. V dnešní době jsou různé boje jako ten stavku je. Jako počátky 3000 lidí a rolníci jako taky proti režimu. Hiện nay phải nói rằng là đã đến thời điểm tương đối chín mùi cho cái phong trào nổi dậy của nhân dân để mà có khả năng có những đột biến để mà giành lại những cái quyền con người cơ bản mà mình cần phải được hưởng. Dnes už je zrálá doba na změnu, aby lidi mohli usánou svých práv. Gần đây các vị có nghe tới vấn đề là nhà cầm quyền cộng sản có thả một số tù nhân lương tâm. Poslední době možná slyšeli jste, že vietnamská vláda pustila několik vězňů svědomí. Như ông Nguyễn Hữu Cầu. Jako pan Nguyễn Hữu Cầu. Ông Đinh Đăng Định. Của pan Đinh Đăng Định. Nguyễn Tiến Trung.
toàn nguyện thiên chúng và cho cụ Vũ Quang Minh chữa bệnh. À, quan cụ Yahapu Pustili do Ameriki Selection Nalation. Những việc làm này của họ không thể hiện thiện chí mà chỉ là một thủ đoạn chính trị. To, co dělali, to není ze dobré vůle a jenom politické triky. Để mà cả mỗi khi họ muốn gia nhập một cái hiệp định thương mại hay một cái tổ chức nào. Protože dělají, když potřebují se dostat na nějakou organizaci, obchodní organizaci. Trước khi gia nhập WTO. Předtím, než se stal členem WTO, to je světová obchodní organizace. Trước khi được Mỹ xóa bỏ cái vấn đề là những vấn đề về quan tâm về tôn giáo. Předtím, než Spojené státy zrušili zrušili něco embargo nebo něco. CPI. To je jednání s pokušením nějaké obvinění o porušení lidských náboženských. Náboženských. Họ đều đã làm như vậy. Tak to dělali, to znamená pustili vězně. Họ thả lúc đó một vài người, nhưng sau đó bắt cả chục người. Pustili z vězně pár lidí a potom zase zavřou až desítky lidí. Bây giờ để chuẩn bị gia nhập IPP. A teď, aby Vietnam se stal členem ITP. Hiệp ước thương mại tự do Nam Thái Bình Dương. Cũng như là để mà chuẩn bị cho việc ký kết cái hiệp ước thương mại tự do EU Việt Nam. I pro ten obchodní kontrakt nebo smlouvu s EU. Họ cũng tiếp tục có những hành động như vậy. Tak mají taky podobné akce. Nhưng điều gì cũng sẽ lại xảy ra sau khi mà họ được gia nhập. A co se děje, až je potom, když se stane členem těch organizací? Mặc dù vì nhà cầm quyền đàn áp rất là tàn bạo, với những cái thủ đoạn rất là dã man và với những cái đe dọa rất khủng bố, rất là trắng trợn. Nhưng mà phong trào đấu tranh cho dân chủ và tự do ở Việt Nam đang phát triển ngày càng mạnh mẽ. I přes ten kruté zacházení a potlačování od vlády, tak hnutí za demokracii a svobodu ve Vietnamu se vyvíjí velice rychle. Hàng nghìn công nhân ở dậy đình công. Tisíce dělníků stávkujou. Hàng trăm dân hoa, người nông dân đã trừng trị, bắt giam và không kể cả vấn đề đó là cảnh cáo những tên công an ác ôn đã đến để tước bỏ đất của họ. Ve Vietnamu taky stovky rolníků vězněli policajti a trestali za to, že mạng lưới thông tin toàn cầu đã đáp ứng rất là tốt cho cái nhiều cho các blogger mà viết những bài báo trung thực phản ánh đầy đủ những phong trào đấu tranh của nhân dân. I mezinárodní síť umožňuje zveřejnit názory blogerů. Điển hình cho những người đấu tranh dũng cảm đó phải kể tới Dũng Cầy, Nguyễn Văn Hải. Typický blogger je Dũng Cầy, Nguyễn Văn Hải. Một blogger mà cách đây 2 năm vào ngày Tự do Báo chí Thế giới mùng 3 tháng 5 năm 2012 đã được Tổng thống Mỹ Barack Obama vinh danh và đòi phải thả ngay Dũng Cầy. Byl taky oceněn od prezidenta Spojených států Obamy u příležitosti den žurnalistiky, den svobodných tisků. To tam tak một vài nét về phong trào nhân quyền ở Việt Nam hiện nay. Xin các vị có câu hỏi gì để cập tôi xin trả lời. Tak to byl stručný přehled, jestli máte nějaké otázky,
đi vào trong xin tâm sự một điều. Taky bych chtěl něco říct. Tôi cũng là một nạn nhân của sự khủng bố của cộng sản về vấn đề tự do báo chí. Já jsem taky objekt té to. Toho teroru proti svobodě tisku. Do đấu tranh do cũng có những bài báo viết về nạn buôn người đi làm mại dâm qua biên giới. Kvůli tomu, že jsem napsal články o obchodování s lidmi. Chống lại những tiêu cực xã hội. Proti korupci a různých dính đến những quan chức lớn của nhà nước, které souvisejí s státníky, vysokými státníky. Sau khi làm xong cái việc là trấn áp bọn những người những cái kẻ xấu đó, potom jsem dělal to potom. Công an lại là kẻ đi chỉ điểm cho cái bọn đó để mà làm hại tôi, tức là dùng axit tật và hại để mà khủng bố tôi. Takže právě ti policajti používali kyselinu, aby mě pohřili. Tôi bây giờ là bị hủy hoại thân thể 81%. Takže už na 81% zničený celé těla. Mù một mắt. Jedno oko je slepé. Một mắt thì được còn có 1/10. Druhé oko jenom jedna z 10 kvality. Việc đó xảy ra cách đây 23 năm. To se stalo před 23 roky. Mọi thông tin đều bị bưng viết, không được đưa ra. Veškeré informace byly utajené. Mãi tới tháng 6 năm 2006. Až 2006. Tức là sau 15 năm. Po 15 letech. Các bạn đồng nghiệp ở nước ngoài trên đài RFA, RFI và BBC thông tin ra thì mọi người mới biết sự việc của tôi. Kolegy z RFI, RFA to zveřejnili, tak publikum už ví o mém případu. Xin cảm ơn các bạn đã nghe tôi trình bày. Děkuji vám za. Takže můžu vás otázky. Já mám poslední trošku pocit, že u nás se o lidských právech ve Vietnamu vůbec neví. A většinou se mluví o lidských právech v Číně. Čím si myslíte, že to je? Mám jednu teorie, jsme hodně pasivní. A Vietnam je menší. No ale není o tolik menší, ona to v velká země. Oproti České republice. Vietnam je stanský. Je, Vietnam ne, myslím taky, že ty disidenti v Číně byli aktivní jako vše. Có đó là cái thiếu sót của các cái người Việt Nam, nhà báo Việt Nam chúng tôi đã không thông tin cho cộng đồng của mình ở đây biết, cho nên là cái đó là sự đáng tiếc. Và bây giờ Việt Info chắc sẽ làm thêm cái việc này. Tak to je chyba našich novinářů, že jsme neinformovali tady veřejnosti. Các bạn có thể vào Việt Info là có thêm những thông tin về việc của người Việt Nam rất nhiều. Že Vietinfo je jedný portál internetu, i portál, a že taky píše hodně o
lidský porušení lidských a taky víte, že to momentálně Česká republika má jenom zpravodajku v Číně nebo v Hongkongu, to je paní Procházková, ale ve Vietnamu zatím ne, ale teďko loni asi v říjnu, ona tam byla teda ve Vietnamu, mluvila s blogery jak v Hanoji, tak v Saigonu, tak pak byly teda několik článků na českém rozhlase a máme tady i paní zpravodajku Danielku, takže ona by to taky mohla něco říct k tomu. No. A já mám takový jako svůj osobní názor. Já si myslím, že takhle pro Češi, nebo jako spíš pro novináře Češi, že tak jako Čína je zajímavější dnes Vietnam pro Českou republiku a proto soustředí na informaci, na zprávy ze Číny, víc dnes ze Vietnamu. Třeba jako dneska pan Zaoranek tam byl. A ani oni vlastně moc nevědí o tom, co se ve Vietnamu děje a občas se mě ptají, jako, tak ve Vietnamu je tam vůbec komunistická strana a vlastně vůbec netuší, což mě překvapuje, protože Amnesty International je mezinárodně organizovaná. Ale tak ve Vietnamu moc nefunguje. No, proto jsme tady dneska. No. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste mluvil o tom, že jste psal články o obchodech s lidma. To se jednalo o nějaký státem organizovanou obchodování s lidma a o co vlastně šlo? To jsem nevěděl, že něco takového pro Vietnamu bylo. Ở Việt Nam ấy thì không nhà nước thì không bao giờ công khai đến là tổ chức buôn người. Thế nhưng mà thực tế ra có nhiều kiểu buôn người mà có sự tiếp tay của các cái nhân viên công quyền họ mới thực hiện được. Nếu mà qua công an không nhắm mắt qua cửa khẩu làm sao nó đi qua được. Thế bây giờ như tổ chức xuất khẩu lao động đây cũng là một hình thức trá hình vấn đề buôn người, tại vì nhiều người đi vào đấy rồi đi qua cũng là buôn bán người. Bây giờ cái tổ chức đi đưa người đi qua ấy, qua Trung Quốc, qua Malaysia, đi qua Trung Đông. Đều là không có những cái tổ chức chuyên nghiệp mà ve Vietnamu oficiálně není podpora od státu, ale bez podpory těch biskupů, synásů, tak to není možné, protože jinak nemohou se dostat ven přes různé ty přechody. V současné době taky posílají ty dělníky nebo lidi do Do světa. Normálně ve jako státní správě tam je nějaký úřad, který specializuje na export lidí ven. Do jisté míry nebylo něco podobného, ne, vy jste studenti, ale ty dělníci, kteří přišli z Vietnamu, nebylo to taky nějaká taková hra vlastně. Jo, tak ten oni takzvané, jako skoro jako projekt, nějaký program lidí, aby tak pracovat. A jak budou pracovat, jak dostanou platy, jaké tak budou životní podmínky. Já na to kašu, hlavně já inkasuji. A jak budou být osobně, tak to je takhle. Hlavně, že oni chtějí inkasovat. Tức là những cái người mà đi đó nó đưa sang để đi làm, một là làm mại dâm, hai là đi bán cho Trung Quốc để mà đi gả chồng với Trung Quốc. Tôi in nạp thì là thì obchody s lidmi do těch do nočních klubů do Tajvanu, nebo se, aby se oženili, měli takový prodané nevěsty do těch podniků nebo pro Číňany. Danh nghĩa thì là những người đi gọi là giúp việc gia đình.
oficiálně jsou pomocnice v domácnosti. Já bych měla jednu otázku, která se přesune sem do Česka. A vlastně v Česku vychází dva časopisy, A Nyň a Kaň Sat. A oba dva jsou vlastně tvořený ve Vietnamu a vydává je vietnamská policie a pak jsou vytištěný tady. A já jsem se chtěla zeptat, jak vy vnímáte jako roli těch časopisů a co tím, vlastně i ty časopisy jsou jakoby import, jsou určený pro Česko, ale najdeme je i na Slovensku, najdeme je v Polsku. A jak vnímáte jakoby roli těch časopisů a co tím vlastně vietnamská policie sleduje vydávat časopisy do Česka, respektive Československa? A Nyň a Kaň Sat? Đây là những tờ báo mà bản thân trong nước chúng tôi cũng chưa hẳn mà coi ra tờ báo, đó là những tờ báo lá cải để mà họ làm những cái chuyện để mà lấy lợi nhuận thôi. Cái tờ báo là tờ báo của nhà nước, không phải là báo của gọi là báo lề dân. Mà trong nội dung tờ báo đó thì các vị nếu mà có được xem các vị cũng thấy là nội dung nhưng mà chỉ hỏi khác được chứ mà. Tức là nhà nước Việt Nam đưa mấy cái tờ báo đây, tức là người ta theo dõi cái mục đích gì? Đây thực tế ra mà nói là không phải là nhà nước đưa những cái tờ báo sang đây, mà do một số tổ chức cá nhân họ hợp tác với nhau để mà họ đưa sang đây để họ kiếm lợi nhuận là chính thôi, chứ không phải là mục đích là tuyên truyền là chính. Podle něho tak to není záměr státu, ale jenom pár z jednotlivců toho dovážíce, protože to komerční bulvární časopisy, zločinek, co bulvární, takže jenom kvůli zisku. Jako Anny. Anny, ty zrovny, to je to. Takže to je kvůli zisku. Ale občas je tam taky takový článek jako okrouzený o třeba psaný i o Havlovi taky teda. Ale většinou teda si myslím, že je to za účelem jako obchodu spíš teda. Proč nejsou nejprodávanější ve Vietnamu, ne? Já myslím, že to není tak. Pokud někdo obchoduje, tak určitě bere ten titul, který je nejprodejnější. Největší náklad a tyhle ty nejsou. Já myslím, že tak jednoduchý to nebude. No, myslím, že tam bude nějaká státní podpora. Jako záměr, propaganda, toto, ale jako klasický komerční záměr, tak určitě člověk veme jiný titul. A byl taky takový případ, že sami Sedat vydaný, můžeme říct, že je to opoziční v Polsku, to je časopis Dan Chimvě. A oni to, ti polští vydavatelé by chtěli teda vydávat, jako rozšířit tady v Česku, v Sapě. A ten majitel nebo vedení ty Sapy, teda jsou za tím člověkem, teda, který tam kdysi distribuoval a pak zakazoval, pak to bylo někdy v roce 2001 nebo 2002. Tak nějak. To je jako samizdatovej vydávaný v Polsku. Ano. Že myslíte, jako, že to je vlastně trochu jako by kontrolovaný i takhle mimo Vietnam? Vždycky. Já bych chtěl přidat na ten, kdy máte takovou otázku, že vietnamský režim se nic nechat naujel, ale by chtěli kontrolovat i své lidmi jako tady, ale většinou tady Vietnamci neumí česky. Jo, a i dělníci tak nemají možnost tak na internet a ještě většinou čtou jako ty klasické noviny, ale vietnamský režim mají prsty všude, jo. A jako zabraní
jiný ty tisky, které nekontrolujou, jo, tam vydávají různý ty noviny nebo časopisy z Vietnamu, jo, a tak, aby to lidi tady měli to, jo, i dokonce vysílávají ještě televize VT4, jo, aby ty Vietnamci jenom to sledovali. Je to, protože většinou Vietnamci neumí česky, jo, tak jako sledovají svět televize, jo, a čím to propagují pořád, jo, a zastraší dá své lidi. Jo. A co se týče otázky tam toho pana, že obchodování s lidmi, jo, tak byli masem, jo. A to není jako třeba, kdy to oficiálně to řečeno, že není to statní organizovaný, ale zase je taky takhle můžeme říct, jako je to politika vietnamského režimu. Právě, že každý rok třeba vietnamská vláda snaží určitý počet lidí jako vyvázet do světa, aby vydělávali, jo? Ne jenom vydělávali ty peníze, aby uživili své rodině, jo. Tím, že Vietnam je to vietnamská socialistická republika. No, ale to není socialistická, jo. Oni vyváží to sociální problém ven, jo. Ale výhoda, že peníze lidi posílají domů, uživí své jako blížší a uživí i své i ty úřadnici, jo. A ještě upozorňuji takhle to. Je to, jestli slyšíte o tom, že je to korupce na české ambasádě v Hanoji, jo. A takhle to, jo. A když všechny ty organizátoři, jo, které jako vyváží, jako řekneme, jako zprostředkovatel, jo, vyváží ty lidi a napojují s úřednici české ambasády ve Vietnamu. Tím, jo, je napojený na ministerstvo jako policejní, jako tady u vás se říká policejní, jo, tak takhle, jo, aby ovlivňovali politiky jako české vlády, jo, protože ty lidi tam, jo, třeba zabraňují ty problémy Vietnamu, jo, aby třeba česká vláda nemluví o tom třeba o lidských právech, o takhle to. Jo. Vím to dobře o tom, jo, jako všichni je napojený, jo, a protože tam ty lidi, třeba čeští úředníci, kdy dostali peníze, jo, a umlčeli. Bohužel máte pravdu, jsem rád, že jste se o tom tak, mluví. Takový systém, jo, jako mafiáni, jo. Ale to, tak právě jako, oficiálně to není, jo, ale je to napojený, jo, a je to takový. Vždycky ty zprostředkovatel je napojený s policejní, jako tajný policejní agenty, jo, aby to oblíňovali takový. Bohužel máte pravdu. Jo. No a teda jako teď provokativní otázka, když říkáte, že to je pořád kontrolovaný, jak teda se teď cítíte tady na této debatě takhle otevřeně mluvit, a když to třeba natáčený a třeba to bude na YouTube? Jo, hejte, já můžu to vám říct takhle to, i mezi nás tady určitě je to nějaký agenti, jako my to říkáme jako vietnamské, a STB, jo, STB je tady mezi nás, je, určitě je to, jo, ale já můžu říct takhle to, jo, ale chtěl jsem to říct, až jako kdy to žijou tady, jo, vidí, jak to, tady je jako demokratický stav a jaký je to je jako pokročivý stav, jo. Ale až předmyšlí, jo, kdy neznají to dobrý pro demokratický proces, tak až nepoškozují takový, jo. Já jako dám řím, jim to řeknu jako na to, jo, jako takhle. Ale určitě jsou mezi náma tady, ale pokud se bojíme, tak se vám nikdy se vám nezmění, jo. Já mě někdy nezmění, určitě. Já mám takhle například, tak tady vy jste dneska,
můžete pracovat v Německu, v Anglii, v Belgii, tak to je vaše věc. Nikdo vás nezakazuje, ale nikdo vás taky nepodpoře. Ale ve Vietnamu je propaganda. Chceš bědnou, tak chudový, tak bys pracovat do zahraničí. Ale já myslím, že taková propaganda, tak to je jediná propaganda, může být na světě. Jiný stát tak ne, není. A přitom tak oni zase dovolují, aby tak Číňané, jako dělníci z Číny, tak pracují ve Vietnamu u těch států. A nikdo nemůže kontrolovat. Jo, ale tak to je... To už oni nemají paní, jestli Číňané Vietnamu. To další otázky? Tak děkujeme. To si děkujeme, že jste zúčastnili. To teda děkujeme a zároveň si myslím, že by se mohlo stát to, že tento večer bude vlastně první. A my budeme pokračovat, můžeme se domluvit, já nevím, září, říjen, listopad, téma Vietnam. Jo? Jako, já chci tu literaturu, že jo? Politika, tyhle věci, známe se, tak doufejme, že se zase budeme scházet. Díky. Děkujeme.